Dámy a pánové, moc krát vám děkujeme za 20 000 lajků u předchozího dílu z Raftu. Opravdu, opravdu moc si toho vážíme, děkujeme, jsme rádi, že jste se těšili na pokračování stejně tak jako my a proto jsme si řekli, že vás nenecháme dlouho čekat a další díl vyjde do necelého dne, nebo budeme se snažit, aby tady to vyšlo. Další díl vyjde právě dneska. Ano. Moment, jak je to pozerať. Ano, no a nebudeme to zdržovat a jdeme rovnou prozkoumávat. My jsme si připravili hrozně moc jídla, vyčistili jsme si inventáře, máme i nově teďka armory, dokonce jsme rádi, že jde nosit vlastně jako armor a potom i batoh. Yes, za to jsme mega rádi, máme nástroje, pití, všechno, jsme ready, vyšli jsme se vyspat, dokonce i jako normálně jsme se šli vyspat předtím, než jsme začali točit pokračování. A jsem zvědav, co nás tady čeká kilo. Hele, charge part. Jo, mám to tady vlevo v inventáři. Když si otevřeš tu knížku přes to téčko. Podle mojeho denníčku. Ano. Já vidím. Aha, to se má otevřít. To znamená, že tady třeba něco bude. To pak budeme muset detailně projít. Jako, počkej, tam byla polévka? Tam byla polévka, ještě horuce, koukaj, jak se z něj dýmí. To bych nejet. Podívej se, kámo, tam má, fuj. Kámo, koko hangru mi to pridalo. Normálně tak, že by to rozšířilo ten hangar. Jo, ono to má ten hangar boost, to má pár takhle jako jídel. Ale kámo, já bych to nejet, tam byly ještě vidět oči a všechno, hele. Jo, aha. Asi tudy, že? Asi, hej. Já bych se normálně prostě tam tak exploroval nějako. Je, co tam bylo? Metal. Kam? Nic? Kámen, Tady je skříňka a postel přesně pro nás. Jo. Ono se možná dá dostat i sem, ale... ale nic tam není. Okay. Teďka to celý budu muset vyjít nahoru. Oh yes, jsem tu. V pohodě. Jsem se těšil, že tentokrát bude mě ten dosa bude smět na tom, jak ti to nejde. Jo, Kelovi tady jde parkour, úplně skvěle. Co? Pečená bazooka, vup. Počkej, to jsi měl v inventáři. Dobrá, ne, toto jsem mal v inventáři. Toto jsem teraz našel. Ty jsi fakt našel bazooku? Jo. Tady nahoře? Jo. Kámo, jsou blázni ty lidi. Někdo si tu odkládá pečenou bazooku na horší časy a Kelovi mu zežere. My jsme si připravili takového jídla, jinak o ty zvířata ses postaral? Jo, koukal jsem, baterky mali ještě na polku. Jo, dobrý. Ona takhle na dálku není vidět, jestli tam je nebo není tráva, víš, a vypadá to, že tam není taká. Kámo, tu je tolko žrádla, pečený zemák jsem našel. No jo, já jsem našel jenom nějaký kusy kovu, nic extra zajímavého. Zkus to okoštovat, možná ti to bude chutit. Hele, co je tohle? Kámo, fakt, upečená makrela. No vidíš. Teď se to není bazooka, ale makrela. A dva kameny a šuter. Nice. A biofuel tam bol. Jo? Nice. To vyrábíme z toho medu, no. Je tam, kde si teraz, tam bol ten biofuel. Jenom mě teda mrzí, že tady nikdo není, že asi jako nikoho opravdu nepotkáme. Bohužel. Já celou dobu čakám, kdy tu na nás volá, čo si vysko... Co? Kde si? Nahoře. Pane Gameroslave. Ale Luke? Tady normálně byl Luke? Nice. Pane Gameroslave. Ano. Dovolili jsem si vám tu takto slavnostně. Z Darwina, i s talířem. A s hrybíkami. Tak, jenom jsem košnul meloun. Kamaráde. Vítejte v restauraci Darwin. Jinak Kilo, to mi připomíná vlastně jednu takovou specialitku. Když už tady v ruce držím Darwina, tak pokud mě sledujete na Instagramu, tak já jsem byl začátkem ledna, to ještě když všechno bylo normální, tak jsem byl v Londýně a zjistil jsem, že tam někdo na letišti udělal restauraci Darwin. Tady máte vlastně fotku, můžete vidět, jak to tam vypadá. A úplně jsem si říkal, kámo, to pak musíme ukázat v nějakém dalším let's play, jenže my jsme v tu dobu byli v čekačce na update. Yeah. Ne, já jsem se propadl úplně dolů, takže
chvilku to trvalo, ale ukázal jsem vám to. O, oh, včely. Nemáš to chytatko na náhodou jsem samozřejmě vybavený, takže oh, náhodou hodně, mám úplně všechno. Upřímně, já jsem to, musíš jít vyšší, podle mě. No, já jsem... tady to asi nepůjde. Včely jsem tu nečakal. Včely jsem tu nečakal. Dodo? Dodo? To je obyčejný Dodo. Jo, já vím, ale je tu. Tak jako, nečekal jsem, že tady v Caravantownu zrovna bude. Hele, dostal jsem achievement. Nice. Bí, jako úprimne, ani nevolet. Ja som nečakal to Doda, ja som čakal, že to budú nejakí ľudia, čo nás prepadnú. No, tak zistíme, že jo, to proste tady určite budú nejaký spisy a vieci a zápisníky, to nebude jenom tak. Ja si dosť dobře pamatuju ten ostrov, kde je Mama Bír. Ano, Mama Bír proste, Mama Pitíčko. Než ho zabiješ, neho. Neho ja mám rád. Nechle, jo, mám rád a máte se. Jo, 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 dal jsem ho. Yes. To udělal Kelo, to udělal Kelo. Jeho trafil šlák, jeho trafil šlák. To udělal Kelo. Já jsem myslel, že ho můžeme olutovat, alebo něco. To byl Kelo, ty vrahu. Ale ne, on tu běhal tak zmetěně, chudák, tak jsem ukončil jeho trápení. Ale myslím si, že se asi bude muset jít vyspat. Mám kabele! A jest druhý. Na baterku. Papír. Oh, yes. Takže dámy a pánové, tady začíná příběh, ale není moc vidět. Otec říká, že musíme jít, že něco není dobře s prasaty, že jsou nějakým způsobem nemocný nebo něco takovýho. Ale matka se snaží léčit naše maso, a proto nemocní nejsme, ale doktor Henrik říká, že to nakonec dostanou úplně všichni a Sanjiovo otec onemocněl a to nikdy nejedl žádný maso. Šíří se to přes celé Canvas Town, což je vlastně tady to město a ono bohužel není dostatečně velké a kdyby vlastně všechny nemocné dali na jedno místo, tak to stejně nepomůže. A proto Sanji říká, že se znovu setkáme někde na oceánu, že se půjde hledat nějaké další suché místo, ale že tentokrát tam populujou prostě úplně všichni, že bohužel není moc na výběr, takže proto je to tady vlastně jako celý opuštěný. Takže to tady vlastně opustili. Jo, takže proto... A než jsme to přičetli, tak už je tady tma. Já jsem si všimnul. Tak jdeme do Hajan. Jdeme se, dámy a pánové, vyspat a pak budeme zase pokračovat. Gamerik, ještě ano. Předtím, než dojdeme do Hajan. Velká technická otázka. Pridali fall damage. Jsi to přeskákal jak nějaký hopík, tyjo. Jau, ano, přidali. Poslal disco, jak ma uděril. Ano, taky. No, a je čas na Darwin snídaní. Jo, dalo mi to i boost. Jo. A tady po žebříku. Našel jsem papír. Jo, sebereš ho? Dobrý den, vítám u vás. Toto je můj krib. Máme zatvorené. Sebral jsi ho? Máme papír, jo. Já vidím, že tam máš... Kámo, ty když to máš otevřený, tu knížku, tak já normálně vidím, na co se koukáš. Hej? Hm. A nedal si ten papír třeba jako někam doleva? Ne, to je další strana, to je úplně... Wait, what? Ne, to je babo a pak. Jo, je to tam, máš pravdu. No, uvidíme. Teďka to ještě číst nebudu, to je zápisník. Nějaký. To si přečteme později, už jsem měl čtení dost. Gamerik. Chci prozkoumávat víc, ano. Gamerik. No. Daj si. Jo, zase ta schnilá polévka, fuj. Tak prepáč, že dary se mi najdu vždycky. Hele! Je to on. Ale on je bílej, ne teďka? Je jiný nebo ne? Nevím, počul jsem len nechat, že kámen po nás. Hele, tohle můžeme... Tohle můžeme otočit, Kelo, sleduj. Ok. Tady tu hadici. Počkej, odkal vy... To asi máme pak na sebe napojit, bych řekl. Kámo, těsně tě netrafil, padlo to prostě tebe na hlavu. Tady je kus šutru, který padá k tobě. Jo, to se pak asi bude muset nějak spojit, tak jsem rád, že jsme na něco aspoň přišli, ale zatím teda jako nevíme,
To na to pokračuje ďalej? Jo, dobrý. On to hodil na ty schody. No, to pokračuje asi... O, tam jo, něco je! Kámo, něco jsem zmáč. Jo, teče voda! Teče voda, kámo. Okej, okay. Zatím neteče až sem dole, někde jo, to stojí. Jo, počkej, počkej. Teď? Ono asi bude dobrý, když potom někdo bude stát u toho okay, a bude to okay. Rovnat. Idem hore. Další zápisníky. Nice. Tady pořád hází. Tady byl dokonce i kopr. Můžu, jo? Jo. Přesně do hlavy si dostal. Následuj. Už? Jo, už to těče dělej. OK. Narovnávám dál. Ne, to musím jít vyššie. Ne. Okay. Ne, musím jít vyššie, alebo tam hýbeš s tím vrchným, nie s tím spodným. Zkus zapumpovat. To musíš toto napravit tak vyš asi. A teraz by to možno? Možno? Jo, už. Už, kámo. Pak to jde, počkej, pak to jde sem. Jo, prochází to do té studny. Yes, pumpuj. Pumpujem. Už to leze nahoru. Zipline part. Kámo, yes. Nice. Dámy a pánové, pokud nevíte, co to je zipline, tak je to taková ta skvělá věc, kterou položíte na... na lano a můžete se krásně svést. Tady jsme u té pumpy, takže doprava. Tu jsme byli, na opačnou stranu. No, ale po schodech jsme nešli nahoru. Pašli, tam jsme našli tu poslednou stránku, podle mě, že to je. Já si myslím, že jsme tady nebyli úplně. Okay. Nebo vidíš, teď se dá cestovat i mezi tím různě, takže dle mého tady jsme určitě nebyli, protože tady, jo, je to tady otevřený. Ale... Dá se potom přejít vlastně i do té části, která je... Jo, tady jsme byli. Takže sem. Jo, dá se to přejít. Super. Jsem tady. Takže... Vlamas Ligumes. Jsou yummy. Takže nějaký kuchař. Našel jsi něco? Ne. Hej, cože? Přes ten karaván. Já mám pocit, že ono to dává nějaký plošný den, že ono... Je, Dodo, Dodo žije, jestli jste si mysleli, tak žije. Akel ho asi nezabil. Ano, to jsem nezabil, to byla jen halucinace, Gimrikovi chybala voda. Ano, to byl váš sen lidi, to jste si jenom mysleli. To tak určitě nebylo. Přesně, na to krivo obvinujete. A další papír. Tyjo, těch tam je dost? Těch tam je, my to stejně budeme muset přečíst. Ale teďka chci prozkoumávat, co je tohle? Bobbyho fazole. Bobby beans. A tady ten karavan je lepší, tady to nepropadne přes střechu. Ale měli bychom ho sestřelit, kámo, jako nechci nic říkat, ale já bych toho ptáka prostě jako trošičku sestřelil. Mě už začíná jako štvát. Tak já jdem na nějaké vyvýšené město. Kolik máš šípů? 18. Hele, jo. Maso, tady mají maso, ty prasata, o kterých mluvili. A další charge part. Netrafil jsem se. Au. Hele, teďka poletí, Kelo. Teďka poletí. To je jiný. Tam je, vidíš, už letí. Aha, na nás. Aha, tady jsou totiž dva. Zase? Oh, no. Nebo ne? To je jedno. Trefil jsem ho! Dva zásahy dostal. Kámo, a ty jsi zmizel. No, já už nemám šípy. Já jsem odskočil, ale dostal jsem. Ty jsi mal len ten jeden. Nemáš? Pám, ale počkej. Dal jsem ho. Netrafil jsem se. Dobrý. Připrav se. Yes, kámo, nice, jak jsem ho zničil a je jinak barevnej, jak jsem to říkal. To je úplně jiný pták, kámo. Úplně jiný, ale nasaď si jeho hlavu, ať vidíme, jak vypadá. Další trophy room, tyjo, myslím si, že za chvilku z našeho raftu bude úplně obří. Trophy room a on je růžovej, tyjo. Kámo, škoda, že z něj nejde udělat papučky. Já teda lidi tady doufám, že znáte moje růžové papučky, pokud ne, další věc, co mám na Instagramu. A pozor, recept na salát. A z lososa, pozor, tady diety. Dietní jídla dostáváme teď. No hele, pojď se podívat, Kelosem, co tady udělali. To má být jako vysílač nebo nějaký nákres, tady vyvolávali duchy. A tady potřebujeme 3 zipline party, to píše.
OK, to asi budeme něco kraftit podle mě. Mhm. Yes, přesně tak. Teď potom budeme jezdit lidi přes ten zipline, takže musíme to prostě všechno najít. Aby jsme se dostali do těch dalších lokací, tak musíme najít ty party, že? Asi. Pozor, je tam díra, se spadu úplně na ten poslední tady. Bonjour. Bonjour. Začíná být tma celkom. Asi jsme to měli zabalit. Medi. Počkej. Tak sebereme to. Je tu koza! Tak. Obyčejná nebo nějaká speciální? Je tma. Teďka jsme koukali trošku na ty zápisky, co tady vlastně jsou. Tady to jsou dvě nové části. Zde se opět psalo o prasatech a o tom, že vlastně celý Caravan Town je jeden velký shooter a že se to snaží vyřešit tak, že by chtěli odpumpovat vodu, ale že neví vlastně jako kam jí dát, že vlastně kam to odpumpovat, že je to celý zaplavený. A řešili to nějakým jako opravdu zajímavým způsobem, ještě si to pořádně přečteme. Tady potom se ještě psalo, to byl tady ten se srdíčkem, hodně o penězích, že bohatí jsou zlo a že jako, jak vlastně oni mají na jihu nějakou část pro boháče. A tady vlastně o velkém raftu. No takže my ještě teďka asi budeme dál hledat, protože já bych spíš chtěl najít ty tři části, aby jsme si udělali, ty víš co, Kelo. Zipline. To vyzerá dobré, to bych si tak dal teraz, já jsem hladný. To je takovýho jídla tady všude prostě. Jo, mám šíp dokonce. Pekárna. Tady měli asi nákupní zónu, no. Myslíš, že keby jsme tu toho vtáka mali stále a byli bychom na tom zipline potom, že by nás hodil? Těžko říct. Může se stát cokoliv, že jo? No, asi se dostaneme tady, jak je major, tam bych šel, ale je tam nějaká cesta nebo jenom přes ty zipliny? Ten vyzerá, že se tam dostaneme len cez ty zipliny. Jako mohli bychom to zkusit nějako trošku se tam jinak dostat jako cez zipliny, ne, tak ale... v tom případě tam nebudou ty části, kterými se teďka snažíme najít, že jo? Je. O, kámo, hele, tady měli... Nazdár, nazdár. Ale tady měli asi táborák, nebo ne? Ne, to jenom vypadalo z dálky, že tady je táborák. To jsou včely. Tady to chce ten střelný prach explosive powder, takže tady se něco odpaluje. Hey, máme, můžeme doniesť. Jak jako máme? Máme doma. Mě to tu, Gabriel, kde se střelný prach. Okej, já zatím budu dál prozkoumávat. Holky, pojďte dolů, nenechte se překecávat. Já vím, že chcete vydat u nás s Kelem. A tady je potom hlína, jo? U těch čel. Tohle je prostě mesa bio v Minecraftu. To tak vypadá, i když se na to podíváš. To je prostě mesa bio, tady to. Pojď, kým máme světlo. Už jdu. Jenom se na to napiju. Napij se taky a odstup. Odstup. To může bouchnout, jo? Já se skovám tuto. To je jenom povolaný osoby. Sem se to má vložit asi. Cože? Oh, počkej, tam něco padá. Yes. Už tam lezu. To ti v patách. Už tam lezu. Zipline part, yes. To je nějaký robot, alebo čo to bylo, já jsem to viděl. Major Tom. A to mám normálně tady teďka v ruce, koukej. Počkej, já to můžu položit někam. Ale abychom to mohli zobrat. Já to mám v inventáři, Major Tom. Ok, pojďme není to nejlepší astronaut, ale není nejhorší, se už píše Major Tom. Tak to co bylo? To musíme dát Major Toma na raft. Major Tom, ono to jde položit asi, jakože si to můžu dát na raft, no. Tady nevidím, jak to vypadá vůbec, jenom ukazuje vlastně jako prstem, takže to asi bude položit na stůl nebo tak, tak jdeme domů. Pojďme se protože vyspat. Se stejně musíme vyspat, přesně tak. Na maják, bude nám dávat rozhlednu.
Nejdřív mě zajímá, jak to hlavně vypadá, jestli to jako něco dělá nebo tak. Ty major Tom, tady to bylo skvělý, jsem pak nečekal, že najednou to bude raketa. Pani já. Tak, oh yes, bráško, a teďka jak ten Tom to je cute. Darwin! Takový malinký, vyřeš Darwina. Odešel jsem Darwina. Kámo, to je frajer ten Tom, pojď se podívat. To je z toaleťáku, ne? Tam má ten obličej. Jako ta rulička, myslíš? A on má ve středu prostě jako NASA, ne? Jo. Planetu. Kamo, tohto musíme dát ku kormidlu. Toho dáme někam jinam, no. Tady už je hodně věcí a musíme ho dát sem nahoru. Aha, tady to najde položitý, jenom na zem. Tomajáku, bude na rozhladně. Ne, jo, chci mít tady, tady totiž okay, budeme často tohle jezdit. Daj mi sekundu. Ale tady Tom je u kormidla, ne, si říkal. Jo. No, tak je tady, ready. Ty máš stůl? Počkej chvilenku. No prčic. No. Myslíš, že půjde položit na židli? Tajně v to doufám. Do kelu. No. Jako... Je to kusok ďalej, ale zatiaľ by som to dal tak. Ano. Ano, necháme ho tady. No a dámy a pánové, my jsme našli teďka dvě části. Dvě části ze tří toho ziplinu, to znamená, že plán na další díl je naprosto jasný. A pokud nás chcete podpořit, tak velmi rádi budeme za každý like, případně odběr. Můžete nás sledovat třeba i na Instagramu, pokud chcete. A my se s vámi loučíme, tak zase u nějakého dalšího Let's Play z Draftu. Ahoj! Hello!